Vítám vás u našeho dalšího videa. Řítíme se rychlostí 300 km za hodinu do španělského města Alicante. Ale než začneme, dejte nám odběr, ať s námi můžete zažít všechna naše dobrodružství. Bez balení jdeme do metra na stanici Sol a nám jede rychlovlak. Stíháme to? Prošli jsme, je to na krab, prošli jsme teďka bezpečnostní kontrolou. Nevíme, jsme takový dezorientovaní, nevíme vůbec kudy jít, ale vypadá to, že jsme našli naše nástupiště a stihneme náš vlak. A už nastupujeme do vlaku, staničky Talgo. Máme tady místenky. A co je zajímavé, tak to, že ty vagóny jsou strašně malinké. Jsou třeba poloviční než vagóny třeba v Česku Pendolina. Je to tím, že mají kratší vagóny a vlastně podvozky vždycky mají mezi dvěma vozy, takže proto musí být ty vozy kratší. A zase ten vůz má třeba 15 nebo 16 vagónů. Vzadu jsou místa na kufry a sedí se ve dvou řadách. U každého sedadla jsou zásuvky, dvě elektrické. Je tady stoleček, odpadkový koš, a když naskenujete tento QR kód, tak vás to navede na Wi-Fi, televizi a zábavní portál. Naše trasa je následující, zase z Madridu jedeme až do Alicante, které je někde tady. Cesta bude trvat asi 2,5 hodiny a náš vlak by měl jet rychlostí zhruba 300 km za hodinu. Vlak právě vyjíždí z nádraží Madridu. Tady je jídelní vůz, který je zatím prázdný. A objednáme si něco dobrého. Hnedka co vlak vyjel z tunelu pod Madridem, tak najel na vysokorychlostní trať a teď už to pořádně rozjel. A už jedeme přes 150 km za hodinu. Dokonce 183. A kafíčko už se nese. Kafíčko ve vysoké rychlosti 296 km za hodinu. A teď jedeme už téměř 300 km za hodinu a je to fakt poznat. Pak sice jde velice klidně, ale to okolí se mění strašně rychle kolem toho. Ahoj! Právě se řítíme obrovskou rychlostí 300 km za hodinu vlakem. Španělská železnice se chlubí 4000 km tratí, po kterých jezdí rychlovlaky. My teď sedíme v jednom z nich a jedeme z Madridu do Alicante. Trasa má 500 km a urazí za 2 hodiny a 10 minut, což je vlastně rychlejší než z Brna do Prahy. Ty rychlovlaky tady zprovoznili, začaly provozovat od roku 1992 a je to nejrozsáhlejší síť v Evropě. Když to srovnáme s těmi německými rychlovlaky, tak ty tratě jsou víc rovné, mohou tady ty vlaky jezdit větší rychlostí. Zároveň, když se díváme z okna, tak nejsou tady skoro žádné města a ty tratě vedou téměř pustinou a po úplné rovině. A co se týká pohodlí na cestě, tak asi je to srovnatelné. Já bych řekla, že ti Španělé jsou hrozně ohleduplní. Vždycky, když někdo prochází třeba s dětma, tak všichni rodiče říkají dětem musíme být potichučku a je tady klid a jede se moc dobře. Jenom ti naši rošťáci tady dělají chlubí. A je tady hodně dětí. Já ty velkokapacitní vagóny nemám moc ráda, ale tady se cítím docela komfortně. Jízdenka stála 70 € pro nás 4. Dobrá cena, podle mě, za přesun takovou rychlostí. Stejná cesta autem trvá zhruba 5 hodin. Skoro celou trasu do Alicante nás provázela rovina
a možná malinké kopečky, ale většinou to byla rovina, taková polopoušť. A teďka, jak se blížíme do Alicante, tak je více kopců, krajina už je taková více nerovná a i hustěji osídlená, je tady víc vesnic a městeček. A za asi 20 minut budeme na místě. Vlak už bude za chvíli zastavovat. Nejdříve se půjdeme ubytovat na naše ubytování, tentokrát máme opět apartmán a poté půjdeme objevovat město a určitě si zajdeme i k moři. A ještě, když vystoupíme, pojďme se podívat, jak vypadá ve vlaku business třída. Rozdíl je v tom, že sedadla jsou kožené a místo 4 sedadel v jedné řadě jsou jenom 3, takže každý má asi ještě více prostoru na nohy a na vlastně posezení. Naše cílová destinace je tady, Alicante se blíží. Mini, jak se zbalí věci? Dávat toušku, jak se ti cestovalo, Mini? Co dobře. Co se ti líbilo? Pohádka. Pohádka se ti líbila. A je to! A jsme tady! Krásné počasí, 24 stupňů, paráda. Vítáme vás v Alicante, toto je konec našeho videa. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like a odběr a těšíme se na viděnou. Ahoj!